Ahoj, dneska jsme měli zase příležitost si trošku odpočinout od všech těch úrokových sazeb, inflací, žalob na kryptoměnové burzy a tak dále. A to i přesto, že vlastně v posledních hodinách nebo v posledním dni tak přišla taková předzvěst žaloby na Coinbase a dneska byl zadržen Dokvon, tedy zakladatel Terry, Luny a tak dále. No stejně ale ta největší událost na kryptoměnách dnešního dne, tak podle mě byl airdrop Arbitrum tokenu který zase udělal nové kryptomilionáře úplně z ničeho a ukázal nám, že kryptoměny můžou růst na stromě. No úplně ten základní airdrop tak má v současnosti hodnotu nějakých 800 dolarů, v českých korunách cirka 17 tisíc, takže pokud jste dodrželi jenom ty úplně základní kroky pro získání airdropu, a to znamená, že jste nějakým způsobem pracovali právě s Arbitrem, což jsem doporučoval už na konci října minulého roku, jak na našich kryptostreamech, tak zároveň na Discordu veřejném, kde v privátním jsem to ještě doplnil přímo konkrétními kroky, co udělat pro získání AirDropu včetně různých typů na decentralizované aplikace, se kterými interagovat a tak dále. Takže pokud jste tyhle kroky udělali nebo jenom jednoduše pracujete s arbitrem, tak jste s největší pravděpodobností získali ten minimálně nejnižší airdrop, což znamená 625 arbitrum tokenů, cirka 800 dolarů při současné ceně a už můžete ten airdrop získat a samozřejmě prodávat tak na decentralizovaných, tak centralizovaných burzách. Stejně tak můžete ten token podržet, jedná se o řídící, o governance token, Arbitrum blockchainu, což je druhá vrstva Ethera. Za mě v současnosti to úplně nejzajímavější a nejvíc používané řešení škálovatelnosti pro Ethera, kde jsem se v poslední době věnoval právě třeba obchodování různých shitcoinů a lowcapů, co jsem dával i do privátního členství. A pokud jste nechtěli dělat přímo ty jednotlivé kroky a jenom jste třeba se mnou obchodovali mé obchody na decentralizovaných směnárnách, tak i tak jste přišli si minimálně na tu nejnižší částku, což jak vidíte zde, tady je peněženka, ze které jsem pouze kopíroval vybrané obchody právě ze členství, tak jste si taktéž přišli právě na těch 625 Arbitrum tokenů, což tady vidíte, že v současnosti, v době nahrávání toho videa, tak stojí asi 787 dolarů. No, výhodou je tady v tom, že vy jste mohli ten proces z Discordu, co jsem vám tady ukazoval, tak za pár maximálně desítek dolarů, klidně i za jednotky dolarů, tak jste ji mohli udělat ne z jedné peněženky, ale třeba z 10, 20, 30 peněženek, kde kdybyste si přišli na každé z nich na tu minimální částku pro airdrop, tak pořád to je obrovský, obrovský zajímavá částka a spousta lidí tenhle to dělala. Slyšel jsem už v minulosti u těch airdropů, že jsou placeni lidi z rozvojových zemí, aby právě ty airdropy farmily pro lidi za docela dost nízké částky. Jsou celá centra, kde právě třeba studenti tak vyplňují všechny ty možnosti pro airdropy a dostávají za to zaplaceno pro všemožné vše možné velryby a kryptonačance a ta, ta ziskovost airdropu je tak víceméně neomezená. 625 bylo to minimální, nejvyšší částka na jednu peněženku byla přes 10 000 tokenů, takže už i na té jedné peněžence se dalo udělat spousta, spousta zisků, ale opravdu ta ziskovost na airdropech plyne zejména z toho, že můžete použít těch peněženek víc a stačí kopírovat ty jednotlivé, jednotlivé postupy. No ale každopádně k airdropu. Ten airdrop, když se podíváme třeba na Bybit, tak mohl být ještě mnohem, mnohem ziskovější. Problém byl ale v tom, že hned po spuštění možnosti klejmovat ty airdropnuté tokeny, tak spadla webová stránka Arbitrum, kde všichni očekávali, že skrz ní budou právě vybírat ty tokeny. No a jelikož to nešlo, tak se to povedlo jenom opravdu třeba jednomu procentu lidí vybrat tokeny, kteří je třeba poslali na centralizovanou burzu nebo je směnili na decentralizované burze. A třeba tady na Bybitu, tak vystřelila cena až nad 100 dolarů. Mimochodem potom na Bybitu aktuálně běží akce, že když tam vložíte přes 250 Arbitrum tokenů, tak získáte 25 dolarů jako bonus a pokud využijete náš odkaz v popisku videa, tak získáte ještě další bonus v že budete mít levnější doživotně poplatky právě na burze Arbitrum, takže určitě mrkněte do popisku videa a všechno tam najdete. No ale každopádně, tenhle stacena cena se teda neudržela, ale já vám ukážu způsob, jak u dalších airdropů můžete ten airdrop získat i nezávisle na tržní, na tom, jakým způsobem funguje ta síť, jestli je zasekaná a tak dále, a využít právě možnosti prodeje za vyšší cenu. Není to stoprocentní, mně se to z většiny taky nepovedlo, protože ta síť byla opravdu hrozně zasekaná, nejenom ty webové stránky, ale i přímo blockchain arbitra a jejich blockchainový prohlížeč, skrz který je právě tahle možnost proveditelná, ale pokud budete mít trošku štěstí, tak tím výrazně zvýšíte své šance na to, že se vám povede ten token prodat už při airdropu, při té úvodní pumpe. Budete k tomu potřebovat novou RPC síť pro vaši Metamask, Což provedete tak, že si založíte účet na alchemy.com na Alchemy protokolu, přihlásíte se, najdete na Apps, zvolíte možnost Create App, vytvoříte vlastní, vlastní aplikaci, zvolíte blockchain, na kterém probíhá ten airdrop a jednoduše vyplníte akorát základní údaje, tady vidíte, že volím Arbitrum a kliknete na Create App. Já už to mám jednu vytvořenou, co jsem používal právě pro předchozí RPC, pro tenhle airdrop a zde jenom v horní části, v pravém, v pravém horním rohu, tak kliknete Add to Wallet a do vaší Metamask, tak se vám automaticky přidá ten blockchain pod novým RPC, pod novým komunikačním protokolem pro komunikaci s tím blockchainem. V principu ale fungujete úplně na stejném blockchainu, jde jenom o tu komunikaci peněženky s tím blockchainem. No a potom, co uděláte tohle, tak si najdete na smart contract toho tokenu v, na kolonku contract, zvolíte write contract a zde připojete, přizvolíte možnost connectu web3 což vás připojí, k, co připojí vaší peněženku právě k Arbiskinu, k blockchainu, prohlížeči toho blockchainu a zde najdete na claim, kliknete na write a potvrdíte transakci, musíte tedy nastavit vyšší transakční poplatky, než jsou v tu na síti. Já jsem nastavil tak sobek, ale pořádně to vyšlo dohromady jedna transakce mezi dvěma až čtyřmi dolary, takže žádná, žádná velká pálka za ty poplatky. A v tu chvíli, tak vám už nezávisle na tom, jestli běží stránka Arbitrum AirDropu, tak přijde ten token přímo na vaší peněženku a vy jej můžete prodávat. No a když máte štěstí a povede se vám to, že by nebyl zasekaný Arbiscan a zasekaný blockchain přesně ve chvíli vaší transakce, tak můžete právě využít ty možnosti, jako třeba dnešního prodeje Arbitrum tokenu okolo 5 až 15 dolarů za kus, což je samozřejmě daleko nad tou současnou, nad tou současnou cenou. Reálně opravdu za těch 100 dolarů tak to neprodal víceméně nikdo, určitě na nějakou vyšší částku, ale tak jako tak se z toho Airdropu dalo vytáhnout ještě mnohem, mnohem víc. Na závěr videa tak už bych vás chtěl pozvat na svůj webinář, kde vám chci víc představit své obchodování na decentralizovaných směnárnách. Proběhne to 29. března, bude to úplně kompletně zdarma a na webináři se dozvíte, jakým způsobem vlastně já využívám decentralizovaných financí k ziskovému obchodování i dalším možnostem. Podíváme se jak na nějaké výhody, nevýhody, ale zejména na to, jak přesně provádím obchody, ukážu vám jak svoje úspěšní, tak neúspěšní obchody na decentralizovaných směnárnách a chtěl bych vám blíž představit svou strategii, kterou při tomhle tradingu využívám a ukážu vám tam třeba i to, jak jsem z 10 dolarů uzavřel pár tisíc dolarů na jednobedinném obchodu v bull marketu kdo se přihlásíte, tak už si klidně připravujte otázky, co by vás zajímalo. Můžeme se dostat třeba i k nějakým arbitrům projektům nebo tomu airdropu. A já se teda každopádně na vás budu těšit a moc gratuluju všem, kteří kterým který z vás se povedlo toho arbitrum airdropu účastnit, protože opravdu získat takhle bez práce 20 tisíc korun na jednu peněženku, tak je opravdu, opravdu paráda. Díky za pozornost a mějte se hezky. Ahoj.